Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mula. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl mám pro vás speciálního hosta. Tento díl vám představuji nádhernou krásu z Dánska se jménem Ny Denmark. Tuto značku už u nás určitě objevujete na www.lagabriela.cz a mnozí z vás také znáte a víte, že je velice, velice originální. Dneska se podíváme také za holkama na prodejnu na Ostrožnou 38 do Opavy, takže i tam uvidíte flitry, glitry a jak je nosit na den. No a celý tento díl se bude točit na téma, respektive na témata stylů, které byly v loňském roce, v letošním roce, hot top, co se týká stylingu. A je to old money style, je to tichý luxus a je to mob wife, což je nový styl, který teďka proráží do světa módy, ale tyto tři styly, které jsme si teď aktuálně řekli, tyto tři proudy se dají právě vestavět na kolekci, kterou vidíte tady za mnou, takže já vám ukážu aspoň pod pokličkou, jak tyto tři styly vypadají, jaké jsou mezi nimi rozdíly, to poznáte určitě sami. No a jestliže by se vám některý z nich potom líbil a chtěli byste ho třeba začlenit do svého šatníku, tak jaro je ideální čas, kdy si můžete pohrát s šatníky a třeba si přikoupit nějaký kousek, který vám ten styl, ten styling dotvoří. No a my už teď pojďme na video, kde jsme společně s mým hostem ukazovali kolekci značky Ny Denmark v pohybu tady ve studiu, tak abyste se nakochali na těch kombinacích, protože Ny Denmark to je příroda, Ny Denmark to je inspirace opravdu skalistými horami, surovostí Dánska, ale vřelostí, která se prolíná v barvičkách. No a my už pojďme na to video. A mým milým hostem není nikdo jiný než Jituška. Pojď za námi, Jitko, protože už se na tebe ptají. Zdravím všechny divačky, posluchačky. Už se na tebe ptají a konečně se uvolila, že se vám zase zpátky Jitka ukáže. Samozřejmě se nikde nestratila, nikde nezmizela. Všechny ženy, které se těší na přehlídku, která bude v dubnu, podotýkáme, už to tak trošičku tady řeknu. Chystáme vodní přehlídku jaro léto 2024 v dubnu a já věřím, že opět Jitka bude nádhernou modelkou. Zástupkyně starší generace, ať potěšíme i ty starší. Je potřeba ukazovat, že moda nemá limity, ani věkové a ani velikostní. Limity si tvoříme jenom my v hlavě, proto jsme Móda bez mola, to všichni už jistě víte, ti, co nás sledujete. No a Jitka dneska tady se hodně motala kolem této kolekce Ny Denmark a já jsem ji tady přizvala, aby vám ukázala svůj oblíbený kousek, který doslova dostal a představila nám proč. No, vidíte ho na mě samozřejmě, protože jednak jsou to mé oblíbené barvy. Tadle, ta jemně krémová, ano. Si myslím a tak nějak vím, že mi sluší, je mladistvá. Ty vzory, které evokují prostě plody moře, jako jo, tam jsou na tom. Je to lehoučké, je to takové mírně průsvitné, ale přitom ne příliš, takže
stačí prádlo a v pohodě. No a kalhoty, ty prostě jsou úplně úžasné. Jo, jo, ty máme obě. Jako jo, ty jsou, jo, tady kapsičky na zip, jo, sedí. A i když nemají elastan, měla jsem obavu, že třeba jsou lehonko, jsou perfektně sedí, perfektně. Hmm. Jsou mi velmi příjemný materiál, příjemný, jemný na tělo. Už brzo z jara a celé léto určitě se dají vynosit. Taky si myslím, že je to přesně ten kousek. Vy nevidíte samozřejmě ty ozdoby ve spod, ale to všechno najdete na našich stránkách a můžete se podívat zblízka na ten kousek. A my se posnažíme to tady ukázat na kameru, jak budeme blbnout Zíťou, nebo už jsme před chvíličkou blbli na videu, tak ukážeme ty detaily. Ale já tady vidím, že Jitka má na sobě tu její oblíbenou krémovou, ale vlastně ona nevěděla rady, kterou barvu se vybrat. Další moje velmi oblíbená barva a k těm kalhotům si myslím, že asi je lepší ta světla, i když taky může být, ale určitě zase v šatníku, dejme tomu k světlejším kalhotům, bude úplně boží tady ta. Takže my teď s Jitkou zase přepneme zpátky holkám do obchodu, to znamená na prodejnu La Gabriela a vy uvidíte, Jituško, já požádám, jestli nám tady přidáš ještě tu flitrovou krásu z té druhé strany, my jsme si na vás takhle připravili. Tak jak nosit tyto flitrované kousky, prosím, na den, nejen na večer? Vy si určitě představujete různé svatby, akce, ano, ale my víme, že letos se nosí flitry i na den. A jak je zkombinovat, s čím je zkombinovat a co všechno je možné, tak to už teď nechám aktuálně na Janě s Míšou, protože to prostě bude paráda. Takže pojďme na obchod. Co to máte na sobě, Janíčko, za kabát? Od Beaty Heyman. Len úžasný. Takže dá se tak kombinovat s ní? Určitě. No, výborná volba. Já si myslím, že to je wow. Kruhová kabelka Hispanitas. Proč jsi ji tam dala? Můžeme více kombinovat, určitě máme vícero kabelek tady v tomto outfitu, ale měla jsem zrovna chuť na tuhle kruhovou. Ona je taková hravá a to mě baví. Já jsem přemýšlela, no, jestli dát i tu botu s tou limetou. Šlaby. Ale šlaby. Určitě tím, že tu mám tu černou, tak by to bylo srství. Vy jste pod ten flitrový top dala ještě jeden top? Já jsem přesně tak, basicový top taky z Míška. Mm-hmm. Výhoda toho je, že oni jsou barevně podobné. Mm-hmm. Takže kdo rád vrství, kdo má rád tyhle basicové věci, právě pod ty průhledné věci, tak tady to mají namyšleno geniálně. Oblečená celá v nu, kromě Hispanita z doplňku bot a kabelky. Dobře se mi to líbí dost a dobře se v tom cítí. Naší košili, bundokošili. No, bundokošile, to je skvělý název, víš jo? To je přesně to, co to vyjadřuje, bundokošile. Čekala jsem, start byl blbý. Ano. Ale dobrý. Super. Povedlo se to. Počítače, tak. Bravo, bravo. Jo, takže nové boty Hispanitas? Ty jsou bomba, že? To je jak papuč. Přísahám. No a kde vás to napadlo spojit flitry a vestu? A vestu, no, není to sportovní? Přiznám se, že jsem se inspirovala váma, že asi sama nevím, jestli bych na to úplně takhle jako automaticky šáhla jak teďka, ale ono to je účelně opravdu dát takovou sporty vestu, když kombinujete s elegantnějším oblečením, tak nikdy takhle sporty vypadat nebude. Jo, je to... Je to boží.
teda, tak co jsme to zkombinovali všechno? Kombinovali jsme opět všechno. Ano. Ano. A já vidím, že pod tím flitrovým máte nějaký topek. Mám topík a schválně mám oranžový, protože oranžová a růžová mi prostě boží kombinace. Mm-hmm. Mám to s kabelkou a jeden detail, nemám doladěné nechtíky na noze, ale tam, kde byla růžová. Tam by byla růžová, jasně. Jako, myslím, byly skvělé. Šaj, ale prostě potaž. Ale s jinou kabelkou, prostě, jo, to jako umím taky. Toto dále máme. Úžasné, jiné, různé, krásné. Tady se dá, jo, fakt. No a nejsou ty kalhoty sportovní? Může se zdát, ale jako takhle to není. To je, to může tak působit, protože mají zipy, mají kapsy, jsou pokrčené. Ale nejsou. Můžu k tomu i bílou košili pěkně, krásně sladit, jo. Jsou na gumu, což je za mě velký plus. Cestování dámy. Jejich vlastně for, nebo prostě takové to plus je to, že jsou pokrčené. To znamená, když v tom cestujete, sedíte v letadle, v autobuse, v autě, kdekoliv, jasné. Nevíde, prostě vidíte pořád krásná, tak jak když se ráno oblečete. No takhle vás vidět víc z letadla, jo. Tak já asi odletím. A navíc k tomu stylu, když dáte takový krásný flitrový top, který není prostě jdu na ples nebo tak A já jsem tady zpět, viděli jste originalitu našich kolegyň na prodejně a určitě, když nás navštívíte třeba hned zítra, což je pátek, tak se na vás všichni budeme těšit a určitě vám pomůžeme ten styling doladit. Ty z vás, které nás nemohou navštívit, tak aktuálně na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky a my se teď v rychlosti pojďme podívat na to, co ještě za mnou, protože Jíťa vám představila úplně podle mě ten kousek, který zakryje páže, je takový opravdu fajn na to léto, ale já mám na sobě třeba svetřík, který může sloužit jako vesta. Takže to předjaří podvlečete, v létě nosíte na holé tělo. Velmi příjemná záležitost. No a protože víme, že ne každý má rád tu lomenou bílou, tak jsme vám objednali ještě nádherně olivově zelenou. Kdo by přece jenom holdoval spíše delším rukávům v tomto čase, tak opět transparentnost svetříků. Vy sami víte, že v Denmark se objevily překrásné topy tílka v broskvové barvičce, v zelené barvičce. Dají se podvrstvovat pod ty transparentní materiály a to je vlastně na tom ta hra, že bude další barvička ještě v tom nádherném svetříku. No a co ještě nabízí ten stojan za mnou? Originalita, zajímavost, něco extra a tady už můžete vidět na rádoby jednoduché bundičce. Zátěrové části, které se lesknou a jsou zcela jiné, odlišné, takže se tam opravdu střídá mat s tím zátěrem, zlaté doplňky. No a já už teďka tady podotýkám, pojďme se vrátit k těm stylům, o kterých jsem mluvila, Old Money Style, Tichý Luxus anebo Mob Wife. To jsou přesně kousky, které dokážeme nastylovat do tady těchto stylů, o kterých hovořím. A opět vidíme čistý minimalismus, purismus, zakrytá léga a vlastně ty odlesky jenom tady v této části. A abych jenom nemluvila a neukazovala a nepovídala, tak pojďme se podívat teď na video odsaď ze studia, jak já vidím a jak vidí svět tyto tři odlišné proudy, které na nás buď útočily, anebo teda útočí. Takže opravdu módní smršť a pojďme si přiblížit trochu světové módy tady k nám do České republiky. We'll be right back.
Byly inspirované mořským příbojem, majákem a hvězdicí, která září takovou tou zajímavou červeno-oranžovou barvou, tak ta část kolekce se nachází tady po mé pravici. Vy už vidíte viskózový materiál v lehkém odlesku, klouže na kůži, je takový ten opravdu ten chladivý. Já si představuju, že jdete prostě ať už v horkém létě po pláži anebo po městě a vykračujete si v tomto modelu, protože, milé ženy, já už ten střih kalhot mám z loňské kolekce a vím, že jsem v něm chodila opravdu celé léto a byla to paráda, protože prostě to, ta uvolněnost, udělané to, že je tam ten pas opravdu pružný, široké kalhoty. Já jsem tak šťastná, že už chodíte k nám na prodejnu a toužíte po širokých kalhotách, už hlásíte ve dveřích, já chci široké kalhoty. Dva roky jsem čekala, než se to ve vás přepne a 2 roky jsem věděla, že ten trend bude. A už ve světě vlastně 2 roky je, ale už jsme to pochopili u nás, takže velmi děkuji. A těch střihů letos opravdu, já bych řekla, široké kalhoty najdeme opravdu na všechny ženy. Kdo ale nechce chodit v kalhotách a chce radši šaty, tak jsou pro něj tyto kaskády. Opět to přelévání těch barev, netradičních barev k sobě. Za mě unikátní kousek, který můžete přepásat, můžete ho nechat volně, můžete poturát kalhoty a nechat si ty šaty otevřené, udělat z toho takový jakoby plášť. Jsou přenádherné a myslím si, že jste viděli už na videu, jak krásně vypadají v pohybu. No a pro někoho, kdo si netroufá do těch výrazných barviček, tak samozřejmě ten mořský příboj může vypadat i takto. Může být hlubinný, tmavý, noční a je ozvláštněn právě tou šedavou. Každý kus je originál, každý kus se barví ručně, takže je to opravdu skvost do vašich šatníků. A my se pojďme podívat na poslední video a už se nachýlil čas, kdy se společně rozloučíme, ale samozřejmě společně s Jitkou. Pojďme na to slíbené video. Tak, nachýlil se čas k tomu, že už prostě musíme skončit. Já děkuji Jitce, že byla součástí pořadu, protože je to super takhle společně dohromady ukazovat ty nádherné modní kombinace. Já myslím, že jsme si to spolu užili. Velice. S Gabkou si to vždycky každá z nás užívá, protože je skvělá a krásně vás nás vede a provází celý pořad. Děkuju. Já myslím, že už to všechny na druhé straně. Děkuji, ty jsi také zlatíčko, ty jsi zlatíčko, děkuji moc. Líbili jsme se vám s Jiťou, bavilo vás to dneska, naučili jste se něco o stylech, o barevných kombinacích, nebo jste se třeba inspirovali outfity, ať už Jitky nebo mými, tak dejte like, líbilo se vám to a nevíte, kde to najít,
www.lagabriela.cz, no a tady někde bude lítat takovéto kolečko. To je odběr kanálu, takže když na něj kliknete, tak jste součástí naší rodiny La Gabriela. Já vám přeji přenádherný víkend, protože ten už se pomalinku blíží. No a my zase příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube Moda bez mula s La Gabrielou. A já věřím, že už brzy vyrazíme ven a že se nám podaří i třeba ve větším počtu natočit nějaký krásný díl, ale ještě stále je tam pořád chladněji, ještě nám nerozkvetly v parku stromy, takže bylo by to ještě takové možná trošku smutné. Já si myslím, že ten obchod je teď rozkvetlejší. Ten je krásný. Ten po rekonstrukci. Takže si budeme ještě užívat vnitřních prostor a vyrazíme ven. Nebojte se, ono zase bude hezky bez tak až do listopadu, takže budeme točit venku. Ale samozřejmě budeme to kombinovat se studiem, protože není vždy možné všechny tyto oděvy prostě mít sebou a dokážeme vám tady mnohem lépe stylovat. No a to už je všechno, co vám chci říct. My se s vámi loučíme s Jitkou a uvidíme se. Ahoj!